Být Conqueror? Nejít Conqueror je vražda. No, vražda, no, tak hřích. Grasp a Best Demolish runy. Ty jsi to tam fakt napsal, do píči. Ty se děláš. Proč mám akorát tuhle sraku? A co mám jako jít? Mám jít Shield Bash na Garena? To asi tohle. Ježišmarja. Musím all in all na level 2. Musím vydržet. Čau, kouknu na tebe a ty hraješ nejtěžšího mechanického čempa ve hře. Nevšiml bych si toho, no, jestli to neřekl. Já úplně nevím, jak ho můžu, nebo jestli ho vůbec můžu zabít, no. Tam skurvenej grasp, vole. Pochcanej life is hell, vole. Ale jo, mám teď větší level. Teď to půjde, brácho. Flash Ghost. A je tam, vole. Demolish mám zakázané, ne, nemůžu si vzít plát teďka, že, vole, nemůžu. Ale řekl, že nemůžu jít AD, ani AP itemy, ale můžu jít boty na attack speed. Já můžu jít attack speed itemy. A to dává AD, kurva. Tu 6 kouků na crit, 6 zílů možná tak, no. Já botu nemá, já mám pro dlouho dohnat, ne. Už já ji mám, vole, je trochu debilní, jako, debilní design, herní. Až to přežiju, dívej. A tak možná ne, no. Sakra, brácho. Můžu Sunfire, jediná cesta. Žlutá vesta taky cesta, se říká. Ty k***ťáku. Druhý p***us. Vole, jungle bych, brácho. To je furt byla, ne? To je nefér, brácho. Sunfire dává AP damage. On napsal, nesmím postavit žádný item, co dává AP nebo AD. Ne item, co dává vyloženě AP nebo AD damage sám o sobě. No, možná tak ten hard steel, no, tam postavit jistě. Iceborne ti zvýší damage. Jakube, ty jsi to furt nevzdal ještě, jestli má radama. Jakube, jako máš divizi, řekni mi. Jestli někdy budu vládnout, tak budeš mu hrát CO, Jakube. Asi ho na flashu, nevím, dám ho odplay, jasně, no. Aha, jak to, že Garenovu R-ku nedává damage? Bárat IK-čku, ne? Tak můžu ho dajemnou teďka zabít, ne? QE je hotovo. QE a je hotový. Vyřízeno. Vyřízený jak žádost. Máš plat 3 jako B, jo? Paráda. Hru AP šaka. Jakoby, co si myslíš, že je moje main divize? Tyhle pravdy, přátelé. Co ti musím říct? Jaaa, no to byl ghost, ty vole. No tak to je docela dost blbý tady to, no. Okej, okay, ale mám 4 pláty. Kurva, proč tam demolíš, duhaj, proč mi zakázal hrát demolíš, aj. Do psí prdele. Tohle dává tak speed, ale nedává to AD, brácho. Do toho jdu, já můžu jít víc end. A já můžu jít víc end, brácho. Já můžu jít víc end. Já můžu jít víc end. To nedává AD ani AP. To dává jenom attack speed a resisty. Jsem geniální. Mně je divize u prdele. Hoc kdo koho bych tady dal 1v1 jednou rukou. Silný slova na plat 3. Bum ty svině. Asi nepřežiju, co se mi zdá. Říct do Dariusa víc Entelsa p***vina, že? Hej, Vajdu, proč jsem furt kempí? Jdu, ale. Bomo! A je vyřízený. Zeri, čau. No tam bro. Já už jen čekám, jak někdo dá Aphelios request. To už se stalo asi jednou. Byla to katastrofa. I oni nám tady takhle ničí mid lane. Tak to já tam běžím, no. Ty vole, ty kilo, dívej se. Ty tady jsou. Mrtvej a běžím. Zabijí, to nebo. Ježišmarja. Parádička, jde mu zabít. Točím. Hele, jako na Garen bude OP vždycky asi, se mi zdá, nevím. Hej? Ona došla.
Jaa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 a
nic. Hotové, to je gameplay, co? To je opět bomba. To je opět bomba, kámo. A teď si najít další item, který nemá AD ani AP, jo? Musím tak obchcat pořádně. Tak co tu máme? Asi už nic, co? Sakra. Tak Deadman's Place. Life is hell, kamaráde, řekni mi, proč jsi dal tyto dva requesty po sobě? Proč to děláš? Není to ztráta peněz? Docela? Cože? Nic, kámo. Co jaký slow dává, vole? Zabiju to, když to ultnu, ale kdyby že ne? Dobrá. To je fakt sám, jo. Inu, je tomu tak? Ano. Sám je to další item, vole. My jsme docela dost AD, takže Arborium. Nic složitýho to nebude. A Varmuk? Taky jo. Všecko bude. Všecky itemy postavím. Nebojte se. Ale no tak! Dobrý, jo. Strašně pomalu to běhá, vole, když mám Deadman's Place, nepřijde. Ale tady není ten life is hell, vole. On prostě šel pryč, on mi prostě dal skurvený request. Takový lens. A šel pryč, vole. To je šulin. To jsem neviděl. Čau, Jace. Chceš to, jo? Sakra. Jako máme barona, no, tak proč ne? Co to je tank? Co to máme? Gauntlet? Nebo Gauntlet, a je vždycky slovnu ještě, vole. Myslel, že to prohráš a psychicky nedal, že to nakládáš. Že to nakládáš? Asi jo, no. Asi to psychicky nedal, že to nakládám. Jakýho... nic, dobrý. Ne, oběhnu úplně. Ježišmarja. Aha, tak já si nehraju, nevím. OK, no, pokajtí, no, zdá se. Když nemáš žádného čelo máslem a hodíš s ním o zem, spadne p***lí na zem nebo směrem k nebi. Tak já mám dvě p***le, že jo, jednu na hlavě a jednu tam, kde bývá normálně p***le, jo. Tak já nedám damage obslip, to je blbý, jo. Já jsem už vidět 10, vole. Jsi já p***le. Taková vážně. Vole, bráku. Dobré, to je dobrý trade, kam anžej se. Dobrý, outplay dostal. Outplay dostal a baron? A baron? A baron? Ty vole, sakra. Dává nemíš něco. Jsem řídký, jako příliš málo másla namazaného na příliš velký krajíc chleba. Jak to říkám v Bilboku vlastně? Elixír! Ty to tady je dobrá armáda, neříkám ho. Tak to vyčistíme, ne? On to pušuje samo, ať bez Devil Vet. Točím. Silence, bráko, silence! Co se nám jako rozbází, neříkám, jsem trochu zaspal, hej. Já strašně autopilotu tu dneska, já jsem takový prostě, no, nevím, no. Ducha nepřítomnej, vole. Potřebuji si dát pauzičku asi. Aj, chcípaj. Máme je na lopatě, kamaráde. Tak, vyřízeno. Platina radí Grandmasterovi. Vídám, aby jela forma na hliník. Ty tady seš, life is hell, vole. Já tě tady zháním. Nevím, co jsem se zeptal, vole, ani. Proč dáváš takový requesty, jako? K čemu to je, vole? K čemu to je jako dobrý, vole? He? Proč hraju takovou p***vinu? Proč to děláš? Jestli se vám videa líbí,
tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.